Tak dobrý den, já vás tady vítám. Já se jmenuji Martin Stránský, pracuji na Firefoxu a platí mě Red Hat, takže jsem vlastně zaměstnanec Red Hatu. Tak tady ty informace, které budu říkat, tak některé jsou, vychází z nějakých neveřejných zdrojů, nebo nejsou úplně veřejný třeba, takže klidně s tím nemusíte souhlasit, jo, můžete si myslet něco jiného, dejte to klidně vědět, jo, není problém. A letos jsem to vzal trošku do větší šířky, protože většinou mluvím jenom o Firefoxu, tak dneska chci mluvit i trošku víc o tom desktopu a hlavně mě jde o to, aby si tak jako ujasnit a pochopit, proč ten Linuxový desktop vlastně vypadá tak, jak vypadá. Jo? A pořád se přichází otázka, jako kdy bude rok Linuxového desktopu, jo? Kdy ten Linuxový desktop jako prorazí, jo? Kdy to bude prostě super věc. Jo? Tak bych se k tomu chtěl trošku dostat a zamyslet se nad tím, proč teda vlastně to ještě není a jestli vůbec nějaká možnost, že to tak někdy bude. Jo, takový ten Linuxový desktop. Tak. A vůbec pochopit jako tu dynamiku toho vývoje, jo, proč se něco dělá, proč se něco nedělá, proč to trvá tak dlouho, proč něco není vůbec, jo, a podobně. Tak, začneme teda. Takže, prvně, musíme si ujasnit, co to vlastně ten Linuxový desktop je, jo. Jako každý si pod tím představí, jsem nějak pomíchal ty slidy, koukám. Ne, tady. Jo, takže Linuxový desktop, jo. Člověk si řekne, že to je jenom to, co vidí na té obrazovce, ale v reálu to je úplně spoustu věcí, které prostě jako kdyby nejsou na první pohled vidět, jo. Třeba máte ovladače grafické karet v kernelu, jo. To je obrovská část, na které se musí pracovat, jo. Potom máte další část, co funguje kolem těch grafických karet a zobrazování, to máte v tom user spaceu. Jo. To je ta MESA, Vulkan, jo, VAPI, tady tyhle ovladače všechny. Jo. V tom kernelu na tom prostě spolupracují lidi z různých firem. Potom v tom user spaceu takový ty ovladače třeba pro tu Intel, Nvidia, AMD. Tam už si to víceméně dělá, jako kdyby každý tak nějak trošku sám, jo, každá ta firma. Potom máte nad tím ten, to, co vám to ukazuje na té obrazovce. To znamená nějaký ten Wayland kompozitor nebo ten manager, dřív to byly ty, já nevím, MetaCity a ty věci. Dneska to máte, že jo, Matter, potom KDEčka, tam je ten Queen, jo, nebo ten Sway a podobně. Na k tomu máte připojený ten toolkit, který vám dělá vlastně většina aplikací. Nemluví vlastně s tím Wayland kompozitorem nebo prostě s tím správcem těch oken, nemluví přímo. Dělá to přes nějaký ten toolkit, jo? Což je GTKčko nebo QT toolkit. Jo? Takže na tím máme to prostředí, to čili to Gnome, KDE, jo, podobně. Dřív tam, jo, přes Mate, jo, a podobně. No a pak samozřejmě nad tím vším teprve nějaká aplikace, kterou chceme reálně používat, že? Protože samotný desktop nám je úplně k ničemu. My na tom chceme používat nějakou aplikaci, jo? Čili ten Firefox, LibreOffice, Gmail, cokoliv. Takže tohle je úplně jako kdyby spousta práce, spousta aplikací, spousta programů, které se musí nějakým způsobem udržovat, programovat a spravovat. A na to samozřejmě potřeba hodně lidí a musí se všichni domluvit. Jo? Ve chvíli, to někdo se nedomluví, tak hod smůla. Jo? Někde to je zablokovaný. Tak. To je jako ten klasický obrázek, jo? Jak se takový vtipný, jo, že jako kdyby všecko stojí na jednom a jako všichni dělají ten něco nahoře, jo, něco, co je zajímá a pak tady někde dole je jako kdyby něco, na čem to celý stojí, jo, a to udržuje nějaký dobrovolník, jo, nějaká malá utilita, jo, typicky třeba teďka, jak byl ten problém s tím XZ, s tím kopersním algoritmem, s tím kompresním programem, do kterého propašovali ten exploit, jo. Vlastně víceméně z důvodu toho, že ten hlavní maintainer, který to měl jako kdyby sám na starosti, tak víceméně to neměl moc čas, jo, a už tak nějak to jako na to kašlal, jo. Tak tohle je sice zajímavá myšlenka, ale v podstatě je to totální hovadina, jo, protože uvědomte si, že pokud nějaký firmy, jo, provozují tady to nahoře, jo, všechnu tu infrastrukturu, tak mají spoustu lidí na to, aby případně něco, co jim tam někde dole drhne, prostě, aby to mohli spravit a udělat. Jo. Většinou to funguje tak, že dokavať to funguje, tak do toho nikdo nedrbe. Jo. Prostě nikoho to nezajímá. Já když jsem dělal třeba správce
Red Hatu před 20 rokama nějakých síťových utilit, jo. Tak prostě takový ty malý utility, které se používají všude, tak to se prostě nějak extra neměnilo. Jo, prostě bylo furt stejný, byla to třeba 2-3 bugy, které se nedali opravit z toho důvodu, že ve chvíli to opravíte, tak to rozbijete spoustu jiných prostě nasazení, jo, začnou si zákazníci stěžovat, jo. Takže tam se v podstatě nic jako nedělá, jo, a hrabe se do toho ve chvíli, kdy potřeba je něco změnit, jo. Takže tady ty malé utility, na kterých to třeba může záviset, tak ty jako jsou většinou takový, že zůstávají tak, jak jsou, jo. Je zajímavé, že třeba u toho XZutils, že se to dělá takový jako vývoj, jo, velký. Prostě jako kompresní algoritmus, já nevím, jestli to někoho extra zajímá, jo, nějaký, no, dobře, nějak se to třeba zlepšovalo. Tak, kolik, jen tak pro informaci, jo, kolik vývojářů, jako kdyby, mají takový ty firmy velký, jo. Red Hat, no vývojářů, zaměstnanců, jo. Red Hat přibližně 20 tisíc, jo. Google, 182 tisíc lidí má Google, jo. Nejsou všechno vývojáři, ale prostě určitě programátor, on tam bude mít hafo, jo. Meta, že jo, Facebook, bývalý 67 tisíc, jo, IBM 282 tisíc, jo, Microsoft, no, no, co? No to není stejná firma. No takhle, pojďte se, Red Hat, předtím než koupil IBM, tak Red Hat vlastnili penzijní fondy americký, jo, takže Red Hat nebyl jako penzijní fondy, jo, teďka vlastně Red Hat vlastně IBM, jo, ale to je jako samostatná firma, takže to jako není, tam není jako žádná jako, jo, to je jako samostatná firma, prostě jako když máte, já nevím. Ne. Red Hat je jako úplně zvlášť, jo, jako to, lidi třeba si myslí, že, nebo já jsem aspoň nějak nezažil, že by nějak IBM prostě diktoval Red Hatu, co má dělat, nebo tak, a je to jako poměrně hodně oddělený, jo, že by to bylo nějak spojený, to ne, no. Možná někde v tom cloudu, ale tam, kde dělám já, tak jsem o IBM v životě neslyšel, jo. Kromě toho, že dřív IBM teda pro zajímavost možná ještě pořád používali vlastně RHEL jako na desktopech a měli třeba nějakých, nevím, desítky tisíc, jo, měli normálně na laptopech nějaký RHELy a tam měli Firefoxy a vždycky chtěli, aby jsme udělali ten rebase toho Firefoxu co nejdřív, aby ti jejich uživatelé to měli co nejdřív, jo, ale to bylo dávno, to už nedělám, takže nevím, jo. Tak, IBM 20, teda AMD 26 tisíc a Intel 124, jo. Takže určitě se najdou lidi, když je nějaký problém, tak to prostě vyřeší, jo. Tak, potom, co to ten Linuxový dá desktop, jo, jaký jsou druhy? Já jsem to nazval jako divoký a kontrolovaný desktop, jo. Divoký desktop, to bych řekl, že je to, co všichni používáme v těch distribucích, jo. A kontrolovaný Linuxový desktop, to je to, co si ty firmy dělají sami pro sebe a mají to pod kontrolou a vlastně jim do toho nikdo nekecá. Jo? Takže ten kontrolovaný, to je třeba Chrome OS. Jo? Google Chrome OS si dělá, nikdo mu do toho nekecá, má nějaký 4% market share, jo, pokud se nepletu, a hotovo. Jo? Nebo třeba teďka Steam, že jo, ten Steam Deck, to běží, myslím, taky na nějakým Arch Linuxu, jo? A ti si tam prostě všechno dělají podle sebe, nazdar. Jo, mají na to lidi. Třeba RHEL, jo, Enterprise Linux, tak ten má taky desktop, prodává ho zákazníkům a ten je třeba upravený. Jsou tam třeba lepší fonty, jo, nějaká jiná grafika, jo, jsou tam nějaké úpravy. Jo, takže to jsou takový ty desktopy, které ty firmy prostě, z kterých ty firmy mají nějaké peníze a mají na to lidi, kteří to dělají. A potom je takový ten divoký desktop, a to je to, co my všichni používáme v těch distribucích. Jo. To je to, na čem se vlastně všichni musí nějak domluvit, nějak se to společně vyrábí a pak to všichni nějak společně používají. Jo. A asi teda nás všechny zajímá tady ten divoký desktop, protože to je vlastně to, co, k čemu se jako běžně dostaneme a do čeho vlastně můžeme tak nějak jako všichni mluvit. Jo. Tak. Takže na to se teda zaměříme. Ještě taková, měl bych takovou suvku, jo. Tady ten divoký desktop bych chtěl říct, že má trošku problém teda s tím, že vlastně ho nemá pořádně někdo platit, jo. Protože nikdo nevymyslel, jak z toho desktopu, který všichni mají, který si prostě stáhnete a nainstalujete, aby z toho něco získal. Že jo. Když máte server, tak prostě zaplatíte, že jo, licenci,
máte z toho nějaký zisky, jo? Zatímco tady z toho desktopu, který si každý nainstaluje, jo, tak prostě nic. Takže Ubuntu třeba, jo, to úplně zrušilo veškerý desktopový vývoj, sice mají obrovskou uživatelskou základnu. Když jsem naposledy na to díval, nějaký čísla použití Firefoxu, tak třeba Ubuntu mělo 2 miliony uživatelů prostě Firefoxu, myslím denně, jo. RHEL, což je zajímavý, tak mělo 400 tisíc, jo, což je taky zajímavý. A potom Fedora 50 tisíc, jo. Úplně nepoměr, dokonce RHEL víc uživatelů na desktopu než Fedora. Jo. Kdo by to řekl? Jo. No. Takže jak vlastně získat peníze na to, aby jste mohli zaplatit nějaký vývojář, který na tom, tady ten desktop, co bude pro všechny, který budou vlastně dělat, že jo? Kdo to bude platit? Já teďka přemýšlím, jak tady mám ty slidy. Aha. Velmi. Jo. Ještě. Chci říct to, kdo vlastně tady ten obecný desktop, který se používá, kdo to dělá, jo? Kdo byste řekli, že to tak, že to tak platí, ten vývoj tady toho desktopu? Jaký nápady z pléna? Vlastně, ale ty firmy, jako myslím ty firmy, které vlastně do toho cpou ty peníze, které platí ty vývojáře, že? Protože většina lidí prostě nepracuje zadarmo. Jo? Takhle, v KDčku, vím, že v KDčku jsou placení hodně vlastně z darů, jo? Ale zbytek, třeba Gnome, jo? A podobně, tak to moc ne. Jo? Firmy, které na tom dělají, třeba tak jsou Collabora nebo Igalia, jo, ty teda platí vývojáře hodně. A ti vlastně získávají peníze z toho, že pokud vím teda, tak vlastně prodávají vlastně podporu pro různé, já nevím, portují třeba webkit, jo, na nějaký televize a podobné věci, nějaký embedded zařízení. No a potom vlastně obrovský přispěvatel toho desktopu je Red Hat, jo. Takže vlastně troufám si říct, že vlastně Red Hat dělá aspoň polovičku, ne-li víc vlastně veškerého desktopu, ale pozor, já myslím samozřejmě celý ten desktop, od těch grafických ovladačů až po ten Firefox, jo, na kterém teda dělám z Red Hatu jenom já v tom upstreamu, ale stačí to zatím, jo. Všecko to Gnome, jo, ty akcelerace a podobně, jo. No a proč to ten Red Hat dělá, jo? Ten Red Hat vlastně on z toho nemá žádný extra velký zisky, protože nikdo vlastně ten desktop od toho Red Hatu vlastně nekupuje, jo. No. Jo, proto jsem chtěl mluvit tady o tomto ještě, protože vlastně Google je vlastně jediný, kdo dokázal ten desktop nějakým způsobem zpeněžit, jo. Protože vlastně prodává tu reklamu, jo, a díky tomu vydělává. Tak. Co se týče toho Red Hatu, tak ten zhruba má ty náklady a zisk vlastně na ten desktop zhruba tak 50-50, jo? Jakože to, co na tom desktopu vydělá, co prodá těm zákazníkům, tak to zhruba investuje do toho vývoje. A proč to ten Red Hat dělá, jo? Proč vlastně ten desktop financuje, když mu to nic moc nepřináší extra? Jo? Když máte ten cloud, jo, a podobné věci, tak na tom vydělává úplně neskutečně víc, jo? No tak dělá to proto, že vlastně bylo by trochu trapný těm zákazníkům říct, že když máte tady ty naše servery, tak si nainstaluje Windowsy, v tom si dejte Firefox a to se připojíte do těch našich systémů, jo, to bylo taky trošku divný, jo. A potom taky má zákazníky, jo, třeba různé americké instituce, které požadují nějaký ty FIPS certifikace, tak těm to prodává, jo, nebo animační studia, jo, ti to taky používají. Takže to jsou zákazníci, kteří vlastně to platí. Jo? Takže vlastně vemte si, že ten desktop, který my používáme, na tom prostě v té Fedoře, jo, nebo v tom Ubuntu, tak překvapivě platí lidi, kteří ho vůbec nepoužívají. Oni používají totiž úplně něco jiného. Jo? Takhle. Takže toto je, jmenuje se to, pozná to někdo, co to je? Přesně tak. A víte, proč to vzniklo? No, vzniklo to proto, jo, něco podobné. Takže, zhruba někdy v době RHEL 7, jo, prostě přišli gnomáci s tím, že udělají Gnome Shell, jo, tady tohle, prostě, že jo, klasický Gnome Shell.
A samozřejmě, že to dají do relu, jo. Jenže když to viděli ti zákazníci, co měli ty rely na všech těch svých desktopech, jo, kteří prostě používali ty sekretářky a nevím kdo všechno, jo, tak prostě úplně chytli paniku, že by museli všechny přeškolovat úplně na jiný desktop, jo. Takže řekli tomu tehdejšímu manažerovi desktopového týmu, to byl ten Jonathan, tomu řekli, že prostě neexistuje, že nic takového nechcou zákazníci, jo. Žádný kdo musel, nikdo, jo. Jenže on se to úplně vykašlal, odešel úplně z Redetu a najednou zjistili, že je nový Rail 7 a prostě ti zákazníci úplně oči navrch hlavy, co to je, jo, že to nechcou. Takže se rychle narychlo musel spleskat tady ten GNOME Classic Mod, jo, aby ti zákazníci z ten Rail 7, nebo co to bylo, koupili a nainstalovali a používali. Jo. Takže tam se prostě dál používá. Jo. Takže prostě lidi, kteří používají takovéhle věci, zároveň nepřímo platí vývoj toho, co my používáme. Jo? Což je taková trošku ironie, ale je to tak. No, jo. Dobře. Takže a z toho plyne to, že vlastně jakým způsobem ten vývoj toho desktopu probíhá. Jo? Ten vývoj toho desktopu probíhá tak, toho volného, divokého, řekněme tak, že ti vývojáři, třeba v Red Hatu, musí něco dělat. Jo. Prostě ti zákazníci něco chcou, tak to prostě musí udělat. Typicky třeba máme nějaký starý rail a chceme nějaký nový hardware, který by tam fungoval, nová grafická karta, jo, a podobně. No a ti zákazníci to chcou, jo. Takže prostě ti vývojáři musí třeba backportovat do starých kernelů nějaký nový ovladače, jo. Nebo prostě něco podobného, jo. No a potom mají teda nějaký volný čas, jo, který jim zbyde. A v tom volném čase víceméně můžou dělat tady na tom desktopu, který vlastně my používáme. Jo, ten GNOME Shell a já nevím, kde co. Jo. No a takže vlastně to, co vzniká na tom desktopu novýho, tak vlastně vzniká jako kdyby ve volném čase, jo, nebo v nějakém čase, který vlastně zbyl z toho, ve kterém se dělaly ty věci pro ty zákazníky. Jo, aspoň teda v Red Hatu. Jo? No. A z toho taky plyne to, proč vlastně na tom svobodném desktopu nebo na tom volném nám tolik věcí jako kdyby chybí, nefunguje, nebo to trvá neskutečně dlouho, než se to udělá. Jo? Protože ty lidi, prostě pokud mají nějaký volný čas nebo nějakou motivaci, tak co většinou dělat věci, které baví. Jo? Nebaví je prostě opravovat 10. 20. report prostě nějakého člověka, který si stěžuje, že když si prostě pustí něco, tak tam má nějaký fleky na obrazovce na té grafické kartě. Jo? To prostě nikoho nebaví tohle dělat. Jo? Třeba, jo, proč to teďka nemáme na desktopu? Žádnej H264 svobodný dekodér. Jo? Jako třeba máte Cisco a Cisco to má vlastně to Open H264. Jo? To prostě koupili, zafinancovali. No ale proč to Cisco koupilo? Jo? Protože Cisco prostě prodává, že jo, zařízení na WebRTC, a toto Cisco to koupilo a provozuje jenom proto, aby vlastně podporovalo to svoje zařízení, to svoje WebRTC, jo, tu vlastně online komunikaci. Jo. Cisco je úplně ukradený, jako jestli lidi si přehrávají nějaký videa na YouTube a podobně. Jo. Do toho peníze necpe. Takže se teda Red Hat vlastně domluvil s tím Ciskem. Red Hat do toho OpenH264 dá nějaký peníze, aby to nějak fungovalo, něco sám dodělalo, nějaký podpora nějakých dalších dekodovacích profilů. No ale už se to nedotáhlo do konce. Jo? Prostě už nějaký minimální udělali, jo? Ale už vlastně nikdo to nedotáhl do konce. Jo? Stejně ta hardwareová akcelerace na VAPI. Jo? Nvidia to úplně snad to vykašlala. Jediný Intel vlastně do toho cpal peníze vždycky a dotáhl to do výborného stavu, že to fakt funguje. Jo? A AMDčko, no tak AMDčko to jako to udělalo, jo? Ale AMDčko vlastně ty své ovladače dalo jako open source, jako kdyby to dalo té komunitě. No a už jako se na to moc jako nepodílí, jo? Protože AMDčko má vlastně svoje vlastní uzavřený ovladače, ty má na tom Steam Decku, jo? Tam prostě funguje všecko, tam funguje HDR jako na Xech, jo, všecko. No ale takový ty otevřený ovladače, co máme my všichni ostatní v té mese, tak to už tak jako, no, no dobrý, no, jako funguje to, ale jsou na to reporty, že to nefakčí, jo. HDR, jo, to samý, prostě tam, kde se za to platí, tam to je. A tam, kde ne, no tak a kdo se na to podívá. Tak, třeba to PIP, jo, Picture on Picture Violant, jo, že
to okno pořád, když že nemůžete dát, když si přehráváte, vlastně dáte si to okno s tím videem třeba na tu plochu, tak nikdy to nezůstane nahoře. Jo? Musíte to ručně udělat. Protože se zase nedokáže vlastně Mozilla nebo ostatní domluvit s těma gnomákama, který mají úplně jiný představy. Jo? Tady ty technologie, ten Snap, Flatpak, ty kontejnery, jo, to je zase věc, která třeba, kterou ty firmy by třeba chtěly, jo, Red Hat, ale nejsou zase na to lidi. Jo? Nikdo za to extra zatím nechce platit, jo? Takže je to takový. Jo? Celkově ten desktop prostě je takovým jako stavu, že nikdo vlastně kdyby nemá ten drive s tím něco dělat. Tak. Jo. Teď se teda podívám trošku na ten Wayland, jak to vypadá. Já si myslím, že to poměrně stabilní, jo. Teďka jsou nový API, se tam dávají skrz ty rozšíření. A třeba na tom Waylandu mizerný drag and drop, jo. Pořád nefunguje dobře, jo. Nicméně novinka, bohu díky za to, bude to kompozitování, takže vlastně můžete třeba při přehrávání videa si to video dát, to video se vám přehrává jako kdyby v jiné rovině, na jiné, jak bych to řekl, že prostě do toho kompozitoru pošlete přímo tu surface nebo to okno, kde máte jenom to video a ten kompozitor vám sám dělá to kompozitování, to složení toho obrazu dohromady. Jo? K tomu se pak dostanu, to ještě potřeba toho DR. Jo? Čili ten Wayland, to je takové, na tom se ty firmy dokázaly docela dobře dohodnout. Jo? Je tam celkem dobrá jako spolupráce, dobrá domluva a jde to dopředu. Je to samozřejmě teda hlavně placený a tlačený Red Hatem, který to, čili toho desktopového týmu, to Red Hatu, který to má, jako řekl bych, hodně pod palcem, aspoň k tomu teru a tlačí to dopředu. No ale zase mají třeba jiný názor, třeba na to PIP, jo, takže to stojí na místě. No. GTKčko, to je vlastně ten toolkit, který používají ty aplikace k přístupu na ten Wayland nebo na ten XR. Jo. Firefox používá GTK 3, troufnu si říct, většina dalších aplikací používá GTK 3, jo? Ale pozor, že máme GTK 4, jenže GTK 4 moc lidi nechcou používat. Jo? A proč ho nechcou používat? Proč na to nechcou portovat ty aplikace? A proč vlastně GTK 4 vzniklo? Jo? To GTK 4, je to zajímavé, má úplně kompletně jiný API než ta trojka, jo? Ale přitom navíc tam není poměrně málo věcí, jo? Tu aplikaci nebudete tam portovat kvůli tomu. Jo, slyšel jsem takový drby, že ta čtyřka vznikla proto, že ti vývojáři už byli tak jako unudění, jo, naštvaní z té trojky, už nic nebavilo, tak prostě potřebovali si něco vymyslet, aby teda měli něco nového. Aby nemuseli furt opravovat jen ty samé chyby v té trojce, furt dokola to samé. Jo. A jako kdyby to nějak tak restartoval ten projekt, jo, to GTK. Jo. Dokonce už GTK 5 jo, se vymýšlí, že to už bude úplně jako bez X-ek všechno. Jo. No jenže to je úplná chiméra, jo, jako prostě neprodáte nikomu, žádnému zákazníkovi, když řeknete žádný XK, jo, tak ti prostě, jo, o tom nechce nikdo slyšet nějaké enterprise sféře, jako že by tam XK nebyly, jo, jako možná někdy v budoucnu, ale teďka rozhodně ne, jo, protože tam chybí věci. Takže tady vidíte, jak to chodí. Tak, DMA buff. To je další věc, na které vlastně stojí celý ten Linuxový desktop, řekl bych, ta hardwareová akcelerace. Jo? Všecko to probíhá přes ten DMA buff. Tady na tom DMA buff jasně vidět, jak zase funguje ten desktop v tom smyslu, že jenom věci, které se reálně používají a které jako fakt používá většina lidí, tak fungují. Jo? Klidně můžete mít dokumentaci napsaný, že má to nějakou funkci, vy to naprogramujete a zjistíte, že to nefunguje. Jo? Nebo zjistit, že to funguje třeba jenom na Intelu. Nebo třeba jenom na AMD, jo. Nebo třeba nikde, jo. Takže třeba tady tahle extenze, se půjďte extenze do OpenGL a pomocí téhle extenze můžete, když si uděláte nějakou texturu, jo, prostě na grafické kartě, uděláte si texturu a pomocí toho si vyexportujete prostě jako kdyby nějaký handle, jo, nějaký ukazatel na tu paměť tady v té grafické kartě. Jo, tady máme tu
někde tady je ta grafická karta, tady to je ta paměť a vy to předáte nějaké jiné aplikaci. Jo? Takže máte jeden proces, který vám renderuje OpenGL a máte další proces a ten vám to zobrazuje na obrazovce. No jo, jenže bohužel tohle to je to jako kdyby přístupný všude, všechny grafické karty to nabízí, ale reálně to funguje jenom na AMDčku, co vím. Jo? Na Intelu prostě zasekává, nefunguje. Jo? No pak zase třeba AMD, když si tady tu paměť, tady na té grafické kartě, jo, přes to DMA si namapujete přímo jo, pomocí Nmap a chcete si to přečíst té karty, tak jenom zjistíte, že tam nic není, jo, že to prostě samá nula. Jo? A na Intelu to teda funguje. Jo? A přitom to je jako standardní kernelový volání, ale prostě v těch ovladačích to nefunguje. Jo? Není to. Protože to prostě jako takový ty hlavní aplikace to tímhle způsobem nepoužívají, tak prostě to nikdo neudělal. Jo? A hotovo. Jo? Tak, jinak to DMABu v té vlastně nástupce, dřív se to používalo vlastně ten GEM nebo Prime, se tomu říkal, to bylo jako nějaký ovladač, nějaký jako kdyby přímý číslo, nějaký jako handle do toho, do té grafické paměti a to DMABu vlastně to zaměnilo za file descriptor, takže už to bylo hlavně z toho důvodu, že když jako se člověk snažil, že to dokázal jako kdyby uhodnout, a protože ta paměť v té grafické kartě byla přístupná všem těm ovladačům, to všem aplikacím víceméně, tak vlastně mohl třeba narušovat běh jiných aplikací a podobně, takže kvůli tomu je vlastně to DMABu a používá se to přes ten file descriptor. Jo? Jinak tady to DMABu v ten přímý přístup do té paměti grafické, tak to funguje jako výborně na Intelu, trošku hůř na AMD a na Nvidii to je pořád takový jako mizerný. Jo? Jako Nvidia řekla, že to nějak udělá, že otevře ty ovladače, pak to zase stáhli, že se na to vykašlou, takže smůla. No. Tak. No a bez tady toho DMABu vlastně není vůbec žádná akcelerace na tom Linuxu, jo? Protože pokud nemáte přístup do té grafické karty, tak nic neuděláte, jo, jako nazdar. Tak, jo, jaký je stav vlastně té akcelerace toho videa, jo, dekodování, hardwarové dekodování videa, jo. Tak prostě už tady od roku 2012 je tady to VAPI, jo, to vlastně zavedl Intel, protlačil to a na všech Intelech to, řekl bych, funguje výborně. Jo, není s tím problém, Firefox to má zapnutý defaultně vlastně na Intelech. Jo. AMD, tak tam to někde funguje, někde nefunguje. Firefox to má vypnutý, protože prostě na tom AMDčku jsou pořád problémy. Jo, jsou tam nějaký fleky v těch obrazech dekodovaných, padá to, jo, připojíte si ten počítač k televizi, jo, nefunguje vám zvuk a podobně, jo. Ale dejme tomu, že to je nějakým způsobem stabilní, jo. No a je tady samozřejmě novinka Vulkan Video, jo, což je jako kdyby dekodování přes nějaký, jako zase jiný API na to dekodování. No a jako dobrý, na co, jo. Člověk se řekne proč, jo. To VAPI to má jako jednu nevýhodu a sice, že nedokáže vlastně jedno to video nemůžete dekodovat paralelně. Jo? Nemůžete tam těch kusů toho videa poslat víc, aby vám to dekodovalo jako kdyby zaráz víc částí. Jo? Musíte vždycky jenom kus poslat, přijde vám to zpátky. Kus zpátky a za sebou. Jo? Takže třeba když máte nějaký 4K, 8K, AV1, jo? Tak to na některých kartách třeba funguje pomalu. Jo? Třeba hardwarové dekodování videa, když to ta karta umí blbě, tak je ještě pomalejší než na tom CPUčku. Jo? Takže taková nevýhoda, jo. Ale víceméně to funguje. To Vulkan Video, to je úplně totálně v plenkách, jo. Jako funguje to ale na Nvidii, jo. Vlastně Nvidia, ta to tak nějak trošku jako protlačuje, podporuje a na té to funguje, jo. Ale v současné době to umí jenom to H264 a H265, jo. Taková jako zajímavá historka, co se mně stala, Když se mě ptali jako na Relu, co by se jako dalo zákazníkům nabídnout jako teďka hnedka vlastně na přehrávání toho videa, jo, na nějakou akceleraci. Jo. A já říkám, jo, super, máme tam to VAPI, tak to můžeme nasadit, jo, na Intelu to jede bezvadný všechno a mohli bychom teda ještě vylepšit ten OpenH264 kodek, aby teda konečně to fungovalo. Jo. A teďka z Red Hatu, z toho grafického týmu se ozvalo,
Ne, jedině Vulkan video, jo, vlastně. Jedině Vulkan video, nic jiného nechcem slyšet, jo. A člověk si říká, jo, Vulkan video začalo teprve teďka, nedávno, jo. Podporuje to jenom, jako kdyby jeden kodek, H265 vlastně prohlížeče nepodporují, jo. A vyjedná jako začátek, jo. A teďka ten Vulkan funguje v podstatě dobře jenom na Nvidii, jo. AMDčko tu podporu má úplně v plenkách toho videa, jo. Je to defaultně zakázaný všude, jo. A prostě na YouTube, kde máte hlavní kodeky VP9, jo, tak tam to nepoužijete. Jo. A člověk říká, proč jako budem tím zákazníkům teďka spat něco, nebo budem tlačit něco, co tam někdy v budoucnosti za 5 let třeba bude stabilní a proč teda tam nedáme to, co máme, ne? No tak právě proto, že ty lidi to prostě nebaví, chcou dělat něco, co je baví, jo, prostě, jo. Takže nevím, no, těžký vývojáři třeba mají v tomhle takovou volnou ruku, tak se snaží spíš jako dělat věci, co baví, jo, než aby dolaďovali něco, co je takový nudný, ale musí si to nějak dotáhnout. Jo. Takže uvidíme, jak to dopadne s tím Vulkan video. Zatím teda je to podle mě dost těžce v plenkách a vzhledem k tomu, jak dlouho trvalo dotáhnout stav toho VAPI k nějakým použitelným stavu, tak vůbec si říkám, že jako kdy ten Vulkan bude nějak reálně nasazený. Jo. Ale má to výhodu, že teda ta Nvidia to podporuje. Jo? Takže, co tady mám dál? No, jasně. Nvidia, to je to VDPAU. Nevím. Tak. Teďka. Hardwareové enkodování videa. Jo? To je taková věc zajímavá. Je to zajímavý. Já jsem se o tom taky trošku zajímal, ale když chcete enkodovat video hardwareově, jo? Třeba když máte nějaký ten hovor, jo? Nějakou tu konferenci, tak člověk by si řekl, že to bylo super. Že? Kdyby ty kamery prostě, to video mu enkodovala ta karta grafická a rovnou by to posílal do toho streamu, že by nezatěžoval procesor. Jenže s tím enkodováním videa hardwareovým jsou docela problémy v tom smyslu, že jednak tady ty streamy, tady ty live streamy nejsou tak kvalitní. Například když jsem dělal tu hardwareové dekodování toho videa ve Firefoxu, tak třeba tady ty streamy, typicky VP8, to byla věc, která jediná prostě se dekodovala špatně. Když jste měl nějakou konferenci, tak třeba jste tam viděl nějakého člověka a teďka, když jste měli to hardwareové dekodování, tak se tam dělali prostě zelený fleky potom. Jo? Nevím z jakého důvodu, jo? Vůbec jsme to nějak nedotáhli do konce, neodladili, ale prostě tady ty live streamy, tady to runtime enkodování produkuje obecně jako kdyby horší video, jako můžou v tom být různé chyby, jo, je to prostě náchylný jako k nějakým prostě artefaktům, jo. Další věc je, že pokud vlastně chcete to video hardwareově enkodovat, jo, jako převádět do toho nějaké to H264 nebo podobně, tak si musíte uvědomit, že to video vlastně ty data vlastně projdou spoustu cesty, jo, vlastně. Tady někde v těchto místech, jo, získáte ty data z té webkamery, jo. Ta webkamera není prostě připojená na to PCI, jo, většinou teda, nebo nedej bože semka, jo. Tu webkameru máte někde tady, jo. Takže ty data z té webkamery, jo, vám prostě musí dojít někam do té paměti, jo. A tady v té paměti už vlastně, když je tam máte, tak už vám vyjde mnohem líp, když vám toto CPU rovnou enkoduje a zase se vám to dostane zpátky do té síťové karty, protože vy ty data vlastně posíláte pryč, jo. Takže ty data jdou poměrně dlouhou cestu. A kdybyste ty data ještě posílali znova do té grafické karty, pak znova semka někam, jo, a pak znova na tu síťovku, tak prostě tam máte obrovskou režii jenom přenosu po té sběrnici, jo, těch dat, která ta grafická karta jako úplně nevytrhne tím enkodováním. Jo, dneska už ty procesory jsou dost rychlí. Například jsem zkoušel takový experiment, kdy děláte softwarové dekodování videa, jo, že to dekodujete softwarově, ale posíláte to rovnou do té grafické karty.
Jo, že, to ne, že tam je není ten mezistupeň mezi tím, že to video načtete tady, jo, tady ho někde dekodujete, pošlete zpátky semka a pak se tady zobrazí. Jo. To je překvapivě nejrychlejší cesta. Jako nejpomalejší bylo to, že tady se to video softwarově dekodovalo, jo, a pak to šlo rovnou do té grafické karty. Protože ty zápisy po těch sběrnicích mají prostě obrovskou režii. Jo. Nejrychlejší je prostě, když to máte v tom procesoru, je to tam někde nakešovaný a tam vám to zůstane. Jakmile něco posíláte, tak to je to třeba, když se to pustilo, tady to přímo dekodování do té grafické karty, tak to žralo třeba 700% CPU, jo, což je šílený. Normálně to žere třeba 50%. Jo. Takže tady vlastně posílání těch dat po té sběrnici má velkou režii a u toho enkodování to je zvlášť vidět. Jo. Další věc jsou nekompatibilita. Jo. Něco enkodujete na té grafické kartě, pak to pošlete a pak už to nikdo jiný třeba nezobrazí. Jo. Tohle třeba jsem četl nějaký reporty z macOS, kde to třeba zkoušeli a nevím, jestli tam je zapnutý nebo ne, ale prostě stěžovali si, že třeba když něco hardwareově enkodovali, tak to jinde nebylo vidět. Jo. Nicméně Firefox to teoreticky podporuje, protože implementovali nový rozhraní Web Codex API a pomocí toho můžete ty streamy enkodovat pomocí FFmpegu, tam si to zapnete, takže ten FFmpeg vám to tam v pohodlně na tu kartu nahraje, pak to stáhnete zpátky. Teoreticky by to mohlo fungovat, ale nevím. Možná by to byl takový zajímavý experiment. No. Tak a poslední věc vlastně, taková novinka řekněme, je to HDR. Jo, na Windowsech funguje to leta a na Linuxu teda bohu díky poslední 2 roky se v tom trošku pohnulo. A tak, co to HDR vlastně je? Jo? Je toho spoustu, jo? Nejsem v tom úplně kovaný odborník, takže nechci kecat, jestli říkám nějaký blbiny, tak mě opravte. To HDR, jak se používá, jak to implementovaný v tom Matteru, tak funguje na principu toho, že máte tady nějaký ten color space, jo? Čili kde, jako kdyby tu množinu těch barev, který máte zaznamenaný na tom videu, jo? Na tom obrázku. Tady to REC 709, to je ten standardní rozsah, který se používá normálně. Jo. Na tom Linuxu teďka ten Mutter vlastně podporuje, no ten Wayland taky podporuje tady tohle, to REC 202, čili je to výrazně větší. Jo. No a jak vlastně dosáhli toho, že se zobrazí o tolik víc těch barev? Jo, vlastně, dal by se říct jako skoro o třetinu víc, jo, možná i víc. No, je to tím, že jednak se použije větší vlastně širší formát, jo, širší ten bitový formát, ten desetibitový. No ale hlavní finta spočívá v tom, že když tady máte nějakou barvu, třeba nevím, je to v tom CRB, jo, v tom formátu, takže tady máte prostě nějakou třeba máte tady nějaký, jo, to je ten bílej bod, jo, tak o to třeba kus, jo, máte třeba 0 až nevím, třeba ke plátnu 120, jo? Tak tady u těho standardního videa to máte lineární mapování, jo? Prostě, že 0 je někde, jednička je třeba, no, co máme, desítka je někde tady, jo? A třeba ta stovka je třeba někde tady. Jo? A to HDR se použije tak, že to mapování těch barev není lineární, jo? Že vlastně ta mapovací funkce se jmenuje tady to PQ a to znamená, že vlastně vám to ty barvy mapuje nelinárně, jo? Že prostě ten samý vektor barevný se může roztáhnout na mnohem větší šířku. Jo? Má to výhodu v tom, že vlastně na to HDR nepotřebujete nic extra jinak. Jo? Ten hardware, jo, ale co se týče toho videa, tak vlastně to HDR video vám dekoduje úplně standardní VAPy, jo? S tím profilem 2, který podporuje ten 10-bitový vektor, jo? Ty 10-bitové barvy a tady tu informaci o tom, jak to je mapovaný a kde se přesně třeba nachází tady ten střed toho barevné škály, tak to máte k tomu vedle. Jo? To si načtete z toho videa a pak to strčíte rovnou do toho kompozitoru. Takže víceméně z uživatelského hlediska to je poměrně jednoduchý používat. Jo? Co je ovšem obrovský problém potom je, a na čem to vlastně celý stálo celou dobu na tom Linuxu, je to, že je
těžký ty barvy dohromady smíchat. Jo? Když máte jeden obrázek v tom HDR, pak nějaký vedle a pak máte nějaký to standardní sRGB, tak abyste to na té obrazovce zobrazili dohromady. Jo? Tak na tom to vlastně celý jako kdyby stálo, aby se to dokázalo dohromady nějak smíchat a rozumně zobrazit. Jo? Protože když máte fullscreenovou aplikaci, třeba nějakou hru, jo, tak tam prostě prdnete to, co máte, ten jeden váš HDR výstup a nazdar. Jo? Takže ve hrách není problém. Máte jednu aplikaci, tam to jede. No ale aby to ten kompozitor dokázal smíchat, to je ten kumšt. No. Tak. Jo. Jinak samozřejmě AMDčko to na těch X11kách podporovalo. Jo. Aktuálně to HDR podporuje na Linuxu MPVčko, pěkně to umí přehrávat, myslím, že to mají dole tam jako demo. Umí to aj. No a ve Firefoxu se na tom pracuje. A Firefox, samozřejmě on sám, Firefox, to taky neumí smíchat. Jo? Ten HDR obraz tím standardním, máte tam nějakou tabulku, nějaký rámy jo, a podobně, tak on to, Firefox neumí tohle smíchávat. Takže právě proto na Linuxu se proto použije tady ta metoda, kdy to HDR video máte jako kdyby samostatnou surface, tu tam dáte tomu kompozitoru, zbytek dáte jako další a už to necháte smíchat ten kompozitor, jo, ten Wayland kompozitor. Aktuálně to není moc rychlý na tom kompozitoru, doufám, že to nějak spraví. Jo, slíbili, že jo, takže uvidíme. Jo, třeba když máte takový ty kulatý konce těch videí na YouTube, tak tam máte třeba už jenom u toho standardního videa, který není HDR, tak tam máte třeba 20% CPU prostě navíc, jo, že ten kompozitor prostě míchá nějak blbě, jo? Nevím proč. Nechci to vidět aj u toho HDR. Jinak Firefox to zajímavé, to podporuje úplně stejným způsobem, to HDR podporuje na macOS, jo, Firefox. Ale do dneška nefunguje HDR ve Firefoxu na Windowsech. Jo? Nevím proč, jestli to tam nejde takhle dát do té samostatné vrstvy, nebo jestli chcou přijít s něčím lepším. Netuším. Tak. Nicméně doufám, že ve Firefoxu to bude co nevidět. No. Tak. Tak jo, a to je všechno. Tak, jestli nějaké dotazy jsou? Jo, jestli, tak zopakuju otázku, jestli prošel ten protokol, vlastně ve kterým se říká barevný prostor těch oken. Jo, jo, už to funguje, ale musí si to ručně povolit. Je takový experimentální protokol a Firefox vlastně to taky bude podporovat. Umí to MPVčko teďka, takže jako je to v takovém experimentálním stavu, ale v zásadě to asi funguje. No. Takže Mutru to je, v Queenu to je. Takže doufám, že to jako se nějak dotáhne do konce. No. Dobře. Tak jo, tak jestli nejsou dotazy, tak děkuji za pozornost. A...